že vás váš milovaný manžel zahne drahýma darama, tak na to vzpomeňte. Teď tady totiž čtu, že my chlapi, je to teda střílet do vlastních řád, ale my chlapi na Vánoce utratíme za milenky dvakrát víc než za manželky. A co je důležitý, tak zatímco manželky dostávají většinou nějaký praktický věci do bytu, já nevím, třeba nový koště nebo nějaký hrnce, tak milenky většinou po stromečkem najdou šperky a nebo luxusní spodní prádlo. Prostě nerad to říkám, ale my chlapi radši rozmazlujeme svý milenky. Zase na druhou stranu, když se nad tím zamyslím, tak jistotu, že manželka nemá milence, tu nemám.